Já nečím za mužem alkoholika. No a proč vlastně ne? Že dneska každý slibuje domy a kočáry, a když se člověk ožení, najde se to polštář a peřinu. Můžeš mi říct, nač ty jsi mě vlastně oženila? No nač? Splnili jste svou vlasteneckou povinnost. Nemám čirou náhodou tu čest mluvit s tatínkem, si od nás slačili paní domů. Ten je tlustý! Neleze mi tady nějaký pavouček? Štěpáne! Dobré, a hned přehodil s paní, slyšel jsem na trhu, že prodáváte střížnou vlnu. A ona to nalože tě bezpě. A když to bude všechno v pořádku, tak to ještě večer podepíše. Ty pořád miléš, úředník, ale jestli třeba pije, to nešikneš. No tak, prostě, tak to teda pije, to teda.